Vydejte se s námi na fascinující cestu kolem světa. Je to naprosto unikátní místo. Málo kdo by očekával, že něco takového uvidí. Pro naše smysly je to trochu matoucí, ale naprosto dechberoucí. A odhalte všechny jeho kouzelné tváře. Sledujete současný obrázek v čase. Vidíte místo, které se neustále mění. Nic podobného na světě neexistuje. Myslím, že to má spojitost s chováním člověka. Neuvěřitelná planeta. V pátek ve 20:30 na CS Mystery.